Jsem zpátky. Zase s kontrou a tentokrát druhým dílem, protože se něco stalo. Ten první díl právě odesílám teprve na YouTube. Ještě není ani v půlce odeslaný. Když mi začala vrtat hlavou jedna věc. A to ten konec hry. Jak jsem říkal, že zničím tu vetřelčí hlavu a je konec hry. Ale pak jsem nad tím tak začal přemýšlet a jsem si říkal, to je nějaký moc rychlý, takhle si to nepamatuju. Sice konec byl, že to zabiju toho bosáka, je konec, ale si pamatuju, že jsem tam střílel, že jsem tam chodil díl tím vetřelčím prostředím. Střílel jsem nahoru, tam se rodili, i dolů jsem střílel šikmo, tam se rodili takový vetřelci, nevím, zárodky, který šli sestřelit rovnou tam, nebo se zrodili a vyletěli. A tohle jsem tam vůbec neměl. Tak jsem se podíval, vygooglil jsem si nějaký video, přetočil jsem si to do té části, kde to je, a zjistil jsem, že to není konec. Tu hlavu totiž rozstřelím a pak to pokračuje. Pak je teďka to, co jsem o tom mluvil, ty vetřelci v té zemi a nahoře na stropě a tak. A pak je teprve hlavní bosák, který ho když zabiju, tak je konec hry. Takže se na to budeme podívat. Pauznu, hodím prachy, start a jdu na to. A ještě, když už jsme u toho, tak minule jsem jenom o tom mluvil, teďka si to prakticky ukážeme, došel až ke mně. Že když se takhle skrčím, že mě nezabije nepřátelská střela. Jsem sice řekl, ale neukázal jsem to. Mi nemusíte věřit, ale teď na mě míří dělo. Mě nezastřelí. A dělá to zvuk? Radši rychle pryč. Ničit. Dobrý. Tak to jsme si ukázali. Tak teď už to jenom dohrát. Pokosíme, tady vylezou dělá. Zničit. Zabít. Tak. Ne. Dobrý. Samopal nechci vystřelit. Tak, teďka to mám v klidu. Budu toho nahoře. Já si teda pamatuju, že oni tam chtěli dva lidi. Jeden tam přišel, pak tam přišel druhý. Ale to mohlo být, že jsme to hráli ve dvouře. Protože když se tyhle hry hrajou ve dvou hráčích najednou, tak je to mnohem těžší často. A někdy, i když to není těžší, a většinou teda je, tak je to těžší, protože to hrajou ty dva hráči a nehraje to ten jeden sám. Což by si člověk mohl myslet, že je to jednodušší, ale někdy to tu hru tak strašně zkomplikuje, že je to samo o sobě těžší. Až já už jdu i na špatnou stranu. No nic. Takže nesmím zbytečně ztrácet životy. Hlavně v té zimě, na tom začátku. Tak tohle je to nejjednodušší, že jo? Za prvý ani nevystřelí, za druhý je to oko hned na zemi, takže to je v pohodě. Tady poleze z pravý strany. Hlavně nevymejče... Ono už to bylo zničený, to oko, oni si tam ještě klidně střílejí a chtějí mě zabít. Takže na levou stranu. Tak. Takže tohle bychom měli. Já to hraju na klávesnici, protože se mi to hraje v pohodě. Na gamepadu by to bylo mnohem horší. A žádný joystick nemám. Teď jedu druhým výtahem, protože jsem byl blíž k tomu výtahu. Ale zajímavý je, že teďka mi tady nepřiletěly ty bonusy, ty, když se podíváte na první video a já se sem dostanu, tak na začátku mi tady přiletějí obrana a ještě nějaký R-kod, což jsem ani nevěděl, co je. A teďka nic, od té doby, co jsem to hrál, i v tom prvním videu a teď, co to hraju, tak už to nepřiletělo. To je prostě nějaká náhoda, nebo to závisí na tom, kdy se ta hra odstartuje. Podle toho se generujou náhodní čísla a když se vygeneruje náhodou to, co je potřeba, tak ty bonusy tam přilítnou, jinak ne, to se taky může stát. Protože když se hra spustí, tady na tom emulátoru hracího automatu, tak všechny ty generátory náhodných čísel se vlastně generujou stejně. Generujou stejný čísla, vždycky, v tu stejnou dobu a někdy to dej využít. Například u her, který spustíte a oni náhodně losujou startovní level, to je jenom taková odbočka. Náhodně losujou startovní level, ve kterém se objevíte po startu hry.
A když třeba počkáte vteřinu, spustíte tu hru, počkáte vteřinu a pak ji odstartujete, tak to vylosuje nějaký level. A vždycky ten samej, když to takhle uděláte, když počkáte tu vteřinu. Takže tohle může být taky ten případ, že ty bonusy tam vlídnou jenom když to odstartuju nějakou chvíli, nebo co je. Už to začíná. Dobře, žádný rozprávky tady nebudou. Prostě to všechno rozsekám. On to proběh. To jsou cheaty. On to proběhne a mě zabije něco, co nemělo. Granát? Ne. Dobře. Teďka doprava. Radši posekám. Tak. Ježíš, já jsem dělal blbost. Já nemám zbraň a potřebuji zbraň. Teď tím, že kecám. Kecám blbosti a teď ho netrefím. Co to je? Ježiši, plamínky mi to dá. No tak to je konec. Tak to už můžu začít znovu. Znova. To byl granát. To jsem vůbec neviděl. Dobře, já budu mlčet jako hrob. Teď aspoň uvidíte, jak to vypadá, když tady mám flusátko. To nejde udělat. Tady za to už se nedostanu. Krom toho jsem zjistil, že tenhle boss se tady objeví, až když zabiju ty panáčky, co tady skáčou, a ty věci v prostředku na to nemají vůbec žádný vliv. Takže vidíte, že já jsem ho tady dvakrát jsem ho pošimral a nic. A když se budu starat o tyhle navádičky, které ještě nevypadají, že jsou naváděcí, tak zase vůbec nebudu trefovat toho bossa nahoře. No a ještě jsem se trefil úplně vedle. Doufám, že tamhle to se nevrátí dobře, zalítlo to za obraz. Tyvado, nic, žádná trefa. To už je se pozdě, jo, kleplo ho to jednou. Zase jednou, tyvado, po jedný kulce. Teď ho to trefilo. On umřel. To ale ještě neznamená, že přežil. Ale teďka to rozsekám. Tamhle toho nechám, doufám, že se nenaštve, dobrý. To je nějaký málo naváděcí. Já to snad přežiju. Ne! Au! Voba najednou, to už jsem mohl dát. No nic. Takže teďka to na dohrání nevidím, ale... Uvidíme. Aspoň trénink. To je super trénink, jo. Tyjo, tady s tím jsem nikdy neměl problémy. No, tak takhle se nabírají body. Ale takhle to nepřežiju, já ho musím zastřelit asi, jak to vypadá. Jo, jasně, takže on se ještě bude pohybovat. A nedá mi tady ani prostor, abych to... Ne, prostě nedá. Tak tentokrát jsem ho nezabil vůbec. No, berme to jako takový trénink. Ježiš. Tak si vlezu jenom... Jo, ty půjdeš takhle. Tak, dělo je tuhý. Ježišmarja, on je tady druhý. On vystřelí tu harpunu nahoru, ten poptapěč, nebo co to bylo. A nic to neudělalo. Asi kdybych šel horem a skočil, tak mě to sejme. Je, hele. Co jsem to sebral? Teď já nic nemám. Jsou, myslím, nějaký rychlejší střely? No, dobrý, no. No tak to byla jenom taková zkouška. Ani odmačka to nejde. Aby tam člověk házal prachy a připojoval se. Samozřejmě, že bych se mohl připojit. Ale už je tam zase ten čtvereček. To je pozůstatek toho písmena odpočítávajícího. Tak, mohl bych se připojit, ale to je nuda. To umí každý potom, milionkrát se připojit a dohrát to. Ničem. Sakra jsem si jaký mohl vzít jenom laser a udělat to laserem, aby to bylo trošku jiný. Příště si vemu laser. Tak a teď se musím pekelně soustředit, abych to dal. V dálce je vidět vodopád, který není vůbec animovaný, ale vůbec to nevadí.
muzika super, zvuky super. To nechci. Tak, odpálit dělá. Odpálit reaktor. Půlka hry, respektive tři čtvrtiny hry, jsou jednoduchý. Tam dál je to těžší, tak je to těžší, protože je to dál a člověk to nemá tolik nahraný. Já jdu blbě, ježiš, jsem byl úplně na té správné straně a jdu celou cestu špatně. Tak, teďka tam musím. A ta mapa tý základny je zvláštní, že si člověk to musí otáčet v hlavě. A zase nic tak strašného to není. No. Já tady riskuju. Uf. Tak na stranu hezky. Tak. A teďka už je to v pohodě. Pojedu pravým výtahem. Ono to v pohodě není. Já si tady plánuju takový blbosti, jako kterým výtahem pojedu. Protože stojím na pravý, blíž k němu, no prostě, tak tam jde. Takže zbytečně život pryč, takže pozor, musím dát všude. Hele, teď jsou tady bonusy zase. B a R. B je obrana, R nevím, co je. Ti nic nezabije. Ježiši Maria, co já tady dělám. No a ještě k tomu to je plamenomet, ten vůbec nechci. Jdu pryč, rychle, rychle, nic nepotřebuji zabíjet. Potřebuji rychle nahoru, dokud mi nedojde obrana. A vystřelit si tady to. Tak, vzít si to. Ono mi to spadlo někam dolů. No, to je pěkný. Tak. Tak, teď by to mělo být v pohodě, pokud tady nějak trapně úplně nechcípnu. Cípnu. Tak takhle by to nešlo. Ale ono to, ne, není to jedno. No, když si to vemu, že hraju nejtěžší hru, tak to není tak strašný. Doprava. Tady je to na čas. A ty vado, on to zase přeskákal. Když mi dojde čas, tak myslím, jenom umřu. Ale zkoušet to bych mohl, ale stejně mám dva životy, že bych to mohl vyzkoušet, co se stane. Ještě si dám šanci. Tohle evidentně není čím, ale já jsem čekal na tohle se s tou zbraní. Ale jak tak koukám, tak jako tady na to jsem čekat rozhodně nemusel. Na takovouhle hrůzu. Na plamenomet. To je mimochodem asi nejhůř zpracovaný plamenomet ve hrách obecně vůbec. Protože ani není poznat, že je to vlastně plamenomet. Teď měl jít taky s tou zbraní ten červený panák, no už jde. Tak, to už je lepší. Tak, na poslední chvíli jsem dostal zbraň, která se mi hodí. Tak, jak panáci umřou, tak jdu na to. Tak a teď žádný, že jsem v pohodě. Musím dávat bacha. Tady víme, že tyhle ty se občas splašejí, ty střely těch nepřátel. Takže radši musím být na pozoru, tak. Jedno je vyřešený, ale ta byla splašená. Tohle ne.
Ta byla splašená, tak. No. A je to tady. Tady zase tamhle ty ufoni nahoře. Tentokrát to zkusím dělat pomalu. To neházej. Jsou tady lidi. No prosím, že to jde, když se chce. Takhle to vemu, tady bude ten dělář. Dřív to vyčistím, pak kousek jenom musím, aby mi neskočil na hlavu. Tak. Musím taky opatrně, tady bude další dělář. Ne. Já jsem se měl jenom otočit a sejmout ho, i když tam bylo nebezpečí. No, tak teďka už asi je to bez šance. A ono je to bez šance i tak, protože jak nemám tu zbraň, tak na dětka to je konec. Ale tady ji můžu získat. To je aser, to je zbytečný. To už mě přejede teďka. No, má bodáky na střeše, bych ho chtěl přeskočit. Teď se podíváme, jestli nějaká část z toho písmene posledního respektuje čísla. Takže z jedničky zůstane v tom obraze. Z nuly. Zůstane, no, ale nevím, proč zrovna tenhle kousek. No, jde to čím dál hůř teda. Tak. Něco jsem chtěl ukazovat. Už nevím co, a musím si vzpomenout. Jo, chtěl jsem si vzít laser, takže jdu s laserem. Takhle to nemůžu v životě dohrát, když tady furt blbnu a beru si nějaký jiný zbraně. Ta demolice je evidentně jasně menší. Větší nebezpečí všude. Takže tady nepotřebuju silnou zbraň, tady potřebuju prostě rozprašovač. Ale když jsem v nebezpečí na blízko, tak prostě stejně je to těžké. Chtěl jsem říct, no tak co mě ale teďka zabilo? Dělo. Koukáš, ale nestřílíš. Tě radši sejmu takhle, tak. Nula životů. Asi takhle. Tohle byla moje jednoznačně nejhorší hra a přesto v tom videu, na který jsem koukal, by tohle by byla jedna z nej... To by byla nejlepší hra, co tam oni předvedli. No, takže teďka... Ale tam zůstalo i do... To asi zůstalo i minule. No nic. Je to nějaký divný. Takže žádný experimenty s laserem. Prostě to dohrát a hotovo. Tak. A to je přesně ten problém toho, když tu hru člověk už zná, ví, co čeká, takže tady půjdu takhle, půjdu do střílečí kmoň, mě nezabije. A teď stačí, aby někdo z nich udělal něco jiného, nebo já něco netrefil. A hned je to problém. Ale ono to dělo zalezlo, ten robot ze země, co vylez. Když jsem ho tam nechal, tak on zase zalez. Zajímala jej poznatek. Já jsem ho chtěl obejít a zezadu zastřelit. Životy. Teď bych si mohl vzpomenout a podívat se, až budu mít 100 000, jestli mi přibude život. Myslím, že jo. Tak, tady mě nic nezajímá. Nepotřebuju žádnou zbraň. Všechno mám. Takže jenom prostě dojít na konec. Teďka doleva. Jo, tohle je ten nejjednodušší. Jen si dějí, já tě nechám žít. Zase doleva. Když se člověk na chvíli zamyslí a... Radši jdu na stranu, i když už to bylo mrtvý. Tak tady musím doleva. Stihlo, nestihlo, dobrý. Nestihlo to zavřít papu. A tady,
jsem si myslel, že je to úplně v pohodě, když mám rozprašovač, takže stejně musím dát pozor radši. Tak. Chci bonusy. Prdlajs. Možná musím na začátku skočit. Ale já, no, jako nesmrtelnost by se hodila, ale asi není to úplně tak nutný snad. Snad se mi to nevymstí. Jo, tak teďka prostě postupuju rychle, když to na začátku jsem postupoval pomalinku, všechno jsem si veselé zastřelil, v klidu. A to je právě ten problém, že potom člověk zebne. Tak. Teď to musím načasovat. Tebe zabiju. Tady to dělo, toho se musím zbavit. Tak, dobrý. Radši budu střílet sem, dobře, toho jsem se zbavil. Tak, a teď už je to v pohodě. Leze vpravo. Leze vlevo. Tak. A je to mrtvý. Tak. Tohle by taky mělo být v pohodě. Vysoký oko, trošku problém, ale jenom trošku. Radši to sejmu, ať mám klid. Tak, doprava. Ne. Nechci jinou zbraň, mě to úplně stačí tohleto. Žádný plamínky nepotřebuji. Granát, radši uteču. Je zajímavý, že když někoho zastřelím a pak zabiju to oko, tak ono to ještě vybuchne jednou a on umře ještě jednou. Že on vlastně umře dvakrát. Jednou zastřelením a jednou tím, že jsem zničil oko. Tak. Doufám, že granát. Oni mě prostě musí štvát. Se zdá, že... Ne, do prčic. Se zdá, já jsem se to vzal. No tak, ale tímhle to jde taky, ale je to těžší. Ale zase je to hodně účinný, takže když se mi to povede... Ten dostal zásah. Navádička až ze spoda, no, tak co s tímhle dělat, jako? Ale aspoň se mi poškodil. Takže teď už by to mohlo křípnout. Já jsem čekal, že ona nabere větší rychlost a sejmu. No, tak 3 životy, mohl jsem mít 5 životů a zase takhle zbytečně. No tady to teda nevím, jako. S tím, ale povedlo se. Tak. Teď ty dvě děla dole, otravný. Uf. To ještě není ten problém. Problém bude až teď. Takže já jsem ty vojáky zabil ještě předtím, než oni tam vlezli a další nelezli. Tak to je dobrý. Když postupuju takhle pomalu, mám zbraň, to znamená, že auta zničím v pohodě, dětka bych mohl taky dát. Takže teďka to vypadá dobře až na ty 2 životy, teda těch je škoda. Ty budou chybět. Ale já to ještě zkazím předtím, takže to nevadí. Tak, doufám, že mě nezačne bolet ruka od toho střílení, protože to je trošku náročný. Blbec, proč střílí, hází ty disky dvakrát? Respektive 3krát, ten třetí mě zabije vždycky. Taková škoda.
Radši se ještě jednou lehnu. Tak. No, střílej, dobrý. Budu takhle kropit průběžně. Ty vado, já jsem tam málem vlez. Jsem si nebyl jistý. Asi nemyslel, že střílí. No a kdybych teďka třeba lez dolem, tak bych mu vlez do chřtánu tomu dělu. A bylo by po mně. Protože vždycky lezu horem. No tak tady nevím, teda jako s dětkem. Mám sice... On hází i ze zhora, to jsem taky nevěděl. Ne, že bych s tím něco udělal, ale... To je strašný. Dva životy, no. I kdybych... Taková kravina amatérská. Kdybych s těma dvěma životama došel do konce, tak... Ale stačí neumírat, nedělat blbosti. A prostě toho hlavního konečního bose člověk dá jenom tím, ani tam nemusí mít žádnou taktiku, stačí tam jenom stát a střílet do něj. Prostě jeden, dva životy to stojí a kolikrát je to i lepší, než když tam člověk zkouší nějaký taktiky. Protože u nich stejně umře, lepší to obětovat teda, střílet přímo do nich, do těch bosů. Aspoň je potom člověk zabije. Tady bude dělo a ozejk. Takže v opačném pořadí. Jak střílí rychle Parchant. No, tady už se to... tak tady už ty vado. Vetřelci. Jo, tady mi bylo divný, že právě po ničem jsem nestřílel dole. No tady jak tímhle fusátkem, jak tohle tady mám asi zvládnout. No to nejde. Ale zabít bych to mohl teďka, tak. Dobrý, no a teďka jsem v tahu, protože teďka to už neudělám. No, tohle, na tohle jsem si vzpomněl. Na tyhle ty hlavy. Jdu strašně blbě trefit. Já nevím, co ty růžový koule dělají. Ani to radši vidět nechci, jestli to zase nebude naváděcí. Jsou dole i nahoře. No, to zdá se nic nedělá, že by to bylo tak hodný, takový hodný vetřelec. No a tady už bude tentokrát opravdu konečný boss. Tak. No jo, už je tady. To leze z něj tohleto. No a my se na to nepodíváme. Mít tady rozprašovač, tak to tady vykosím, že se to ani nemrkne. Už mě ale opravdu začíná bolet ruka. Skoro 300 tisíc, skoro jsem měl už na další život. Se dvouma životama, kdybych se obětoval, tak bych možná toho bose i dal. Takže teďka by to mohlo jít. Dej to sem. Takže kde jsem zase udělal blbosti? No radši prostě nedělat nikde blbosti, nesmím. Kulka, nebezpečná. Jedna kulka, co může udělat za paseku. Jsem nechtěl vystřelit ten samopál. Radši si lehnu. Tady je vidět, že ty střely nepřátel dokonce nejsou ani rotovaný. Oni jsou trošku na dílku delší. Že je to taková čárka letící. Že se neletí šikmo, letí furt takhle i dolů nahoru. Vadí to něčemu? Nevadí. Je to jenom taková zajímavost.
tady to prolízání těch základem, to je třeba taková věc, která je podle mě naprosto originální. To asi předtím nikdo nikdy neudělal ještě do žádné hry. V té době to bylo ještě možné vymyslet něco naprosto originálního. Dneska už je to mnohem složitější. Ale zase si říkám, že to není úplně nutný vymýšlet nějaký úplně originální věci. Respektuje, když ti kdo chce vymyslet něco originálního, tak fajn. Může to být dobrý, může to být vynikající, ale cpát do her něco, co je jiný nebo originální, jenom proto, aby to bylo jiný nebo originální, je naprostý nesmysl. Střel pod sebe. Tady možná, kdybych hned vyskočil na začátku, tak by přilítly ty bonusy. Příště to zkusím. Předpokládám, že to totiž teďka taky nedohraju. Tak příště hned vyskočit i v tom levelu. Tebe radši sejmu. Možná by mi nic nevyved. Ale možná, že taky jo, by začal střílet čikmo a byla moje smrt. Tak, teď zase začne. Už lezete. Tak. Do prčic. Dobrý. Ono to střílení šikmo, jak jsem říkal, jak je zajímavě udělaný, tak ale taky přináší problém, že já když si střílím nahoru a chci okamžitě střelit do strany, tak ono to střílí pomalinku než tu zbroň sklopí. Pomalinku to trvá a tropí mi to problémy. Ježíš, no tak takhle se třeba člověk chytne, aniž by chtěl. Nevím, jak se mi to stalo. Ale je to v pohodě. Stalo se to na začátku, takže to se ještě tam nic nestřílelo. Jenom si hlavně... Mně připadá, že hlavně střílí do pravýho dolního rohu. A nebo prostě mají jenom zpomalený reakce, že jsem tam před chvílí byl, tak tam ještě chvíli střílejí. Tady je vysoký oko. Uf, už jsem myslel, že mi z něj vypadne nějaký plameny, já si vemu zase, jak mám ve zvyku. Tohle to já to tady radši vystřílím, protože... Ty válce mi přijdou, že vždycky jdou doprava. Ať jsem kde jsem. Tak a teď je klídek. Jo, zase lezly doprava ty válce. Když nemůžu se tady rozptilovat nějakýma válcema. Odevři. Tak. Hlavně ho nenechat rozjet s těma střelama. Tak, jeden je tuhej. Ta muzika je super. Jsem si našel nějaký metalový cover, ale to nebylo teda nic moc. Znělo to podobně, ale čekal jsem větší nářez. Ježiši, ty granáty. A jak jsou pěkně animovaný, jak se točí. Tak, ani vydechnout ho nenechám, parchanta. Tak, a teď tady musím udělat ten pomalej... Parchant střílí? Pomalej postup. Nejdřív všechny zabít, pak jí dál. Pomalinku vyleze vlevo. Jo, zabít ho, aby mi tady teď nepřekáželo. A hned lehnout, tak. A je to v pohodě. Tak, teď tady chcípnu akorát u dětka. Ale vím, že ho zabiju. Dětka zabiju, ale asi u něj chcípnu. To už... Ne, nezabijte mě. Že tady to mě nejdřív vyšťaví, že nemůžu, musím rychle mačkat. Teď
mě to vyšťaví po druhý a pak je tam dědek, který je opravdu nebezpečný. Tam už nemám energii na rychlý mačkání. Tak a teď, dětku, pojď. On střelil jenom dvakrát, dobře. Já jsem ještě nechcí, 5 životů. No teďka bych třeba to stihnul projít v kuse. Ale ono to fouká nějak tak všelijak, tak radši lepší počkat. Tak. Tady to zametu, tady projdu a pak cít nahoru, protože jinak bych cíp. Ne, takhle ještě půjdu. A teď půjdu nahoru. A moc tam objeví něco zlýho, jasně. To nechám být. Musím jít svou cestou, jinak to bylo nebezpečí. A když jsem za obrazem, jak jsem teďka skočil, tak ono to nestřílí. Ježíš dědek. To mi to hodilo přímo do držky. Párchante. No. Tak teď bych ještě potřeboval jinou zbraň. Ne. Už jsem to propásl tu chvilku, radši počkám. Dobrý. Ne. Hlavně nepřestat střílet! To prčic, tamhle zbraň. Sakra, takhle ty vetřelce nesejmou tady s tím flusátkem. Tady pojede vozejk někde. Teď, takže ho musím opálit, dobrý. Radši budu ležet, dokud tady nebudu mít místo. Dobrý. Teď bych potřeboval opravdu tu zbraň. To bude druhý vozejk a dělo. Ten je rychlejší. Dělo, nikdo nechodí zezadu, tak to je aspoň lehčí. Jak má ty nohy zahnutý, když leží. Já už jsem zase u těch vetřelců, sakra. Bez zbraně. Děde, kdyby mi nehodil cihu do hlavy. Fusátkem jako tohleto. No. Cípněj, dobrý. 3 životy, to bych to no, mohl dostat, ale já nevím, já jsem tam ještě teďka nebyl, nevím, jak to tam vypadá. Vím jenom, že je to nějaký závěrečný oko. Bude dole, mám takový dojem, i nahoře. Nejlepší sejmout to dole, protože je blíž. Do prčic. No já věděl, že nejsou jenom tak hodní. Tak, teďka už budou ty vetřelci. Ne, ještě oko. A ještě oko nahoře. Tak, vetřelci. Já tam musím rychle doprčit s fusátkem. No jak tohle mám dát? Tady bych střílel do toho srdce. Že to neudělám, to poslední život. Ještě se mají zabít tady ty kokony, hele já to dal. 12. Ne, 1 200 000. 1 200 000, skoro 1 300 000. No, takže i s flusátkem jsem to dal, hlavního bose na konci. No, jako už bylo na čase, protože moje ruka už začíná vynechávat. Ale co, tak trocha cviku, ještě bych něco vydržel. No, takže nejtěžší hra podle někoho, nevím teda co hraje za hry, když tohle mu připadá nejtěžší. Ale super hra, parádní, pěkná grafika, zvuky, hudba a ve dvou ještě je to super, protože ten druhý hraje za toho Ramba. Tak, titulky jsme si dokoukali, dál to myslím nepokračuje, protože no konec,
Protože jako kdyby člověk teďka do začátku měl těch 15 životů, co mi to dalo, tak to by hrál nekonečně dlouho. Takže já jsem nahrál 1 293 000 a na Rotax mám rekord 1 345 900. No ale to už, když se to hraje na body, tak se musí, ty základny se musí probíhat ne tak jako já, jsem to zabil hlavně v oko, aby všechno bouchlo, ale všechno poctivě vystřílet, všechny človíčky pozabíjet, pokud to jde. A pak se dá dostat na nějaký větší rekord. Takže tohle byla kontra. Opravil jsem tím to svoje tvrzení, že po zabití té vetřelčí hlavy je konec. Konec je až tady dál, za hlavou. No a díky tomu jsem to i dohrál teda. No. Doporučuju tuhle hru. A nedoporučuju další díly. Protože další díly jsou, jak jsem říkal, divný. A pak jsou i, oni furt vylepšují grafiku, že uděláme to 3D, uděláme to takhle, takhle, aby to bylo lepší, lepší. A i když jsem všechny díly nehrál, tak mě stačí podívat se na ty obrázky. Je to obyčejná bezduchá střílečka, jak by řekl ten, kdo nezná hry. A vůbec mě to neláká hrát. Za to tenhle díl, ten je super.